Přátelé, vidíte u dalšího videa, dneska si dosíme výsledky 27. kola, ty spod extraligy, tak pojďme na to. Plno utkání proti Vítkovici a Karlovy Varu. Vítkovice vedle 1-0, pak Karlovy Vary vyrovnali na 1-1, pak 2-1 pro Vítkovici a pak 3-1, pak 4-1. Vítkovice porazila Karlovy Vary 4-1. Plno utkání proti České Budějovice a Spartu Prahu, teda Sparta Praha a České Budějovice, když Motor vedl 1-0, proto 2 góly pro Jil Vlasky 2-0, pak Miroslav Forma Sišova na 2-1, proto Kortadín Kol, pak Aj vyrovná na 2-2, pak Vladimí Sopelka rozhodl Rožní a Otáče skóre 3-2, vítězl Sparta Praha, Sparta porazil České Budějovice 3-2 pro Rožní. Prodotkáve proti Mafedorec Káve bez růz kometu Prnu. Tomáš Pavelka dal první kol a Hradec vedl 1-0, pak Jakubové vyrovná 1-1, pak Eve Čespel znovu vedl na 2-1 a pak Jakub vedl druhý kol na 2-2. Kenil Estepan dal třetí kol na 3-2, pak 4-2, pak Alešek dal z Nebraky 5-2. Hele, spolu se kometu bylo 5-2 a dá 2 body. Promotka nebudí Liberce a Mladou Boleslavy. Liberec vedl 1-0, pak 2-0 pro Vláše Filipa, pak Ranoši 2-1 Sýšová, pak 3-1 a pak 4-1. Liberec porazil Mladou Boleslavi 4-1. Promotkáme proti Pardubici a Litvinově. Litvinov vedle 1-0, pak 2-0, pak 3-0 přesilovky, pak Rade Žička dal Sýšovici na 3-1, pak Adam Musil 2-3 a do prázdné branky poslal Pavel Kopalsa do prázdné branky. Litvinov porazil Pardubice 4-1 a 2 body. Promotkáme proti Olomouce a Kladno. Když Kladno vedl 1-0, pak 2-0 pal Radek Smojňák, pak Sýšová na 2-1 a pak Lukáš nahodil 2-2, pak neuznaný kol a pak poslal do prodloužení Jan Pambula, který dal rozhodující Olomouc porazil Kladno 3-2. Otáčel skore. Promotkáme proti Plzeň a Třinci. Plzeň vedl 1-0, pak 2-0, pak 3-0 a pak Třinci Sýšovali David Kursky 3-1, pak druhý kol pro David Kursia a pak dá Kotadín kol, Matý Lučička vyrovná na 3-3 a pak radoval Richard Pavík otáče skóre na 4-3. Pak Fil Jasana vyrovná 4-3 a pak Plzeň zlomedl a znovu otáče skóre do David Krasíčka. Plzeň porazil Třinec 5-4 a má 2 body pro Třinci. Tak to byl poslední zápas. Tak to je poslední zápas. Přátelé, my se s vámi rozumíme, protože byl to rychlejší, protože máme každý 5 minut, takže já jsem byl rychlejší, ale byl to dobrý dobý. Také my se s vámi rozumíme, přeji vám pěkný večer a dobrou noc. A národní tým jde hrát proti švýcarské hokejové hry. Bude tam Roman Červenka a David Kaše, kteří budou hrát národní týmu. Tak se uvidíme v neděli na výsledce. Ahoj.